Yeah. Řekni mi kolikrát se ti může stát, že se ráno probudíš a máš chuť fakt vstát, že se podíváš a jak se usmívá, to tě donutí svý hodnoty pak jinak brát. Mně se změnil svět, jen tak na pohled, když jsem tě viděl poprvé, tak jsem ztratil dech, když jsem tě držel v náručí, tak se spustil brek, doktor mi říkal, to si počkejte až v pubertě. Jsem hrdý táta, řekni mi, kdo je víc, i kdybych vyhrál všechno, nic mi nenahradí, ten pocit, když tě držím v náručí, je nejlepší, když jedu mimo domov, život je pak prázdnější, kdykoliv musím pryč, protože máme show, když se cítím zle, šišně nad vodou, když jsem na cestách, nemůžu být home, tak se vracím domů jen se skvělou náladou. No a až to jednou uslyšíš, budeš mít vzpomínku, která ti nezmizí, že pro tátu si na světě nejhezčí, že pro tebe chci v životě jen to nejlepší a